Pražská vysoká škola psychosociálních studií byla založena v roce 2001, kdy také získala akreditaci Ministerstva školství na denní bakalářské studium sociální práce se zaměřením na komunikaci a aplikovanou psychoterapii. Škola navazuje na činnost Vzdělávacího institutu aplikované psychologie Pražské psychoterapeutické fakulty, založeného v roce 1991 docentem doktorem Jaroslavem Skálou a doktorem Jiřím Růžičkou a na předchozí 30letou léčebnou, výchovnou a vzdělávací zkušenost ve zdravotnictví, školství a sociální péči. V roce 2006 získala škola akreditaci Ministerstva školství na prezenční a kombinované navazující magisterské studium. Škola rovněž získala akreditaci pro bakalářské studium jednooborové psychologie. V průběhu několika roků budeme usilovat o získání akreditace k navazujícímu studiu magisterskému. Studium na naší škole se opírá o 3 pilíře. Je to jednak praxe, kritické myšlení a jeho filozofické základy a studijní i sebezkušenostní komunita. Praxe u nás tvoří 25% výuky. Je zaměřena na činnosti a dovednosti, které budou budoucí absolventi vykonávat ve své profesi. Součástí praxe je k tomu určený seminář a supervize. Kultivace kritického myšlení zajišťuje filozofie a metodologie bytí i jeho poznání. Ke splnění takové ambice je potřebná péče o vlastní zkušenost a osobní porozumění. V tomto duchu si osvojí předměty, jako je sociální práce a její metody, psychologii obecnou, osobnosti a vývoje, kulturní a sociální antropologii, základy lidské anatomie, fyziologie i patologie. K tomu patří psychoterapie a poradenství a řada dalších. Výuka metod vědeckého výzkumu a bádání je samozřejmá. Další specifikou školy je studijní a výcviková komunita, která tvoří studijní prostředí po celou dobu studia. V prostředí studijní komunity si studenti osvojí autentický, otevřený, svobodný a tvořivý přístup k lidem, životu i vlastní práci. Ve výcviku sebepoznání a seberozvoje více poznají sebe, své kolegy a přiblíží se druhým lidem. Osvojí si způsoby sebeporozumění, naučí se lépe chápat a mít rád druhé lidi. Našimi učiteli jsou naši přední odborníci a specialisté, kteří pracují u nás v republice. Jezdí k nám však učit i lidé ze zahraničí, kteří přinášejí nové poznatky i novou inspiraci kulturní. Společenský pokrok se neobejde bez pěstování duchovních hodnot i duchovní zkušenosti spolu s jejich reflexí. Naši posluchači mají příležitost se jak teoreticky, tak ve své zkušenosti s duchovním rozměrem setkat, a to svobodně, kriticky a s respektem pro pluralitu názorů a postojů. Kromě základní profese mají studenti možnost získat již během studia ucelené psychoterapeutické a poradenské vzdělání pro daný studijní obor. Škola spolupracuje s vysokými školami u nás i zahraničí, ale také s řadou odborných pracovišť. Naše vysoká škola má rovněž fakultu celoživotního vzdělávání, Pražskou psychoterapeutickou fakultu. Ta je určena nejen odborníkům a specialistům na psychoterapii, ale také zájemcům o případné psychoterapeutické vzdělání potřebné pro výkon své původní profese nebo pro osobní rozvoj a sebepoznání. Psychoterapeutická fakulta je rovněž otevřena široké veřejnosti a má osvětový a vzdělávací ráz. I v ní se setkávají vysoce kvalifikovaní odborníci se širokým okruhem zájemců o vzdělání v psychoterapii a příbuzných oborech. Pražská vysoká škola psychosociálních studií zastává tyto názory a postoje. Tolerantní postoje, ve kterých se preferuje trpělivý dialog a poctivá spolupráce před krajními a doktrinářskými postoji. Prosazuje dodržování pravidel vědecké argumentace a vykazatelnosti. Je důsledným zastáncem evropských etických tradic ve vzdělávání, v provádění odborných činností a životních hodnotách a životním stylu. Neklade si za úkol rozhodovat o správnosti východisek či názorů renomovaných nauk a odborných směrů.
Zároveň si však vyhrazuje právo vlastního názoru. Pražská vysoká škola psychosociálních studií je institucí soukromou, která však nemá komerční poslání.